Dobrý večer všem milovníkům severské literatury, kteří jste si udělali čas na letošní poslední severský literární salon online a zároveň i letošní poslední akci Skandinávského domu. Můžete se potom těšit na příští rok, ale letos už přes Vánoce žádné akce nebudou. Je to letos 65. akce, kterou pro vás Skandinávský dům připravil a už tedy úplně poslední. A já tady vítám dnes jako svého hosta překladatelku z faerštiny, islandštiny, norštiny a možná i dalších jazyků staroseverštiny, Lucii Koreckou. Ahoj, Lucko. Ahoj, Michale, díky za pozvání. A na začátek vám, jako vždy, jak jste zvyklí, hosta trošku představím. Lucie Korecká vystudovala skandinavistiku na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, pokračovala potom doktorským studiem, který úspěšně dokončila v letošním roce a věnuje se, působí jako překladatelka, badatelka, lektorka na volné noze a co se týká té akademické dráhy, tak se zaměřuje především na středověkou severskou literaturu. Možná jste četli nejenom některé její překlady, ale i některé její studie, protože těch knih, na kterých se Lucie podílela, už je hned několik. Z té staroseverské oblasti třeba jste četli možná některé její překlady v ságách o Islandu 13. století, které u nás vyšly pod názvem Věk Sturlungů, nebo některé ságy o skaldech, které vyšly ve výboru a tehdy pronesl strofu, a nebo kniha, kterou Lucie připravila v podstatě hlavně sama, Sám spatříš svět stínů, která se dotýká hranic mezi světy a obsahuje jak poměrně rozsáhlou studii, tak překlady ze staroseverské literatury. Lucie se ale nevěnuje jenom těm nejstarším literárním památkám, ale také moderní literatuře, překládá zejména z islandštiny. Možná jste zase četli knížky třeba autorky od Ný Eir, Ragnara Jónassona, Steinara Bragiho, a jak jsem se dozvěděl teď před besedou, tak i nejnovější detektivka od Irsi Sigurðardóttir se chystá právě v překladu Lucie Korecké. Takže pokud máte rádi tuto autorku, tak je fajn, že bude opět zase překládaná přímo z islandštiny. Dnes se budeme ale bavit o knize ne islandské, ale knize, která souvisí s Faerskými ostrovy, protože vyšla letos v nakladatelství Argo kniha nazvaná Alf ze zlatého kamene, která vlastně je takovým výborem faerských pohádek, příběhů, pověstí. A pokud se nepletu, tak je to možná úplně první kniha, která v češtině byla přeložena přímo z faerštiny. Ne, že bychom neměli nějaké faerské autory přeložené, ale přímo z faerštiny, to je vůbec první počin. Tak já poprosím, Lucko, jestli můžeš nám tu knížku na začátek trošku představit. Tak dobrý večer všem, díky, že jste si našli čas a pokusím se teda napřed v několika větách celou knížku uvést. Tahle ta knížka poprvé představuje českým čtenářům lidovou slovesnost Faerských ostrovů a snažili jsme se o nějaký pestrý výběr pověstí a pohádek s různými náměty. Takže nechybí pověsti s nadpřirozenými motivy, jako jsou typicky severští alfové a trolové, ale i méně známí mořští lidé, duchové odložených dětí, mořský kůň zvaný Nikur nebo tulení žena. Potom je tam celá řada pověstí, která vysvětluje původ určitých míst nebo místních názvů, ale nemusíte se bát nějakých nezáživných etymologických výkladů, i tyhle pověsti mají zajímavé příběhy. Potom následují pověsti o proslulých postavách faerských dějin, které kombinují historickou realitu s fantazií srovnatelným způsobem jako staroseverské ságy, ale na rozdíl od nich jsou takové poměrně krátké a přímočaré. A náš výběr uzavírají pohádky, které jsou také dost rozmanité. V některých hrají hlavní roli obři, ale jiné jsou spíš vtipné anekdoty o mazaných čeledínech a vychytralých zlodějích. No a nakonec tady najdeme i příběhy, které bychom z pohledu literární vědy označili jako bajky, i když tahle kategorie není v knize samostatně vymezená. Takže myslím si, že každý z vás, kdo má rád aspoň trochu nějaké staré texty a lidovou slovesnost, tak si tam najde něco, co ho bude bavit, anebo ho začne bavit něco, o čem ani nevěděl, že ho to bavit bude. A já ještě doplním, že celá ta kniha začíná takovým úvodem, který vás vlastně připraví na to, co vás v knize čeká a který
poodhalí tak trošku tu historii, jak vznikaly vůbec jak vznikala na Fajrech lidová slovesnost, jak byla sbírána. Je to takový poměrně obsáhlý úvod o fajerské lidové slovesnosti, co se týká té prozaické části zejména. A jsou tam i zajímavé překvapivé momenty pro české čtenáře, zjistí, že tam ta česká stopa na Fajrech nějaká byla. Ale to necháme jako tajemství pro ty, kdo se začtou do tady té knihy, o tom dnes mluvit nebudeme. Já bych na úvod Lucku poprosil, jestli by nám přečetla jeden z těch příběhů. Oni jsou to příběhy docela krátké, některé jsou delší, některé jsou třeba 5-10 stránek, ale řada z nich je na půl stránky, jak to u lidové slovesnosti bývá. A mezi tím, kdo se na nás díváte, tak jenom připomenu, že se nemusím dneska ptát jenom já, ale je to i na vás. Pokud byste měli na našeho hosta nějakou otázku, tak můžete psát do komentářů na Facebooku, já jí to rád předám. A jakou ukázku jsi pro nás vybrala? Jaký příběh, Lucko, o čem bude? Já jsem si vybrala titulní příběh Alce Zlatého kamene, protože ten název knihy vás možná překvapil, tak abyste tušili, jak to s Alfem bylo. Takže tedy Alf ze Zlatého kamene. Na stráni u osady Skarvanes na ostrově Sandoy stojí balvan, jemuž se říká Zlatý kámen. V něm svého času bydlel Alf, který měl zálusk na manželku Asbjörna ze Skarvanesu. Byl tak neodbytný, že musela hledat způsob, jak se před ním uchránit. Jednoho dne se vydala k jeho kameni. Tvářila se mile a požádala ho o radu, co si počít s troly, kteří nikdy nedají pokoj její krávě a úplně ji očarovali. Alf byl rád, že jí může pomoct, to se rozumí samo sebou. A poradil jí, ať krávě uváže kolem krku jitrocel. Ten lidé za starých časů často nosili u sebe jako ochranu proti kouzlům. Jakmile žena přišla domů, uvázala si jitrocel kolem krku sama. Když za ní Alf příště přišel, nemohl se k ní dostat a poznal, že ho napálila. Řekl jí, hanba tobě, že ses ptala, abys odpověď mou znala. To, co kráva dostat měla, pro sebe si sama chtěla. Pak utekl a už se nikdy neukázal. Tak ty pohádky a příběhy jsou a pověsti jsou i takovým vlastně návodem, kdybyste někdy jeli na Faerské ostrovy, tak jak se třeba vyvarovat setkání s Alfem, nebo jak z něho vyjít živý a zdravý. Tam těch rad je vlastně docela hodně, jak lidé přelstili Alfy, anebo někdy i naopak. Lucko, kdo vlastně přišel s nápadem vydat výbor faerských pohádek přece jenom a pověstí? Přece jenom je to země, kultura, jazyk dost exotický, jakým způsobem se dostal na český trh? Pokud vím, tak iniciativa k vydání původně vyšla přímo z redakce nakladatelství Argo, kde už v edici Mýty, pohádky a legendy vyšly i exotičtější kousky, mimo jiné třeba lidová slovesnost z Papuji Nové Gvineji nebo Mýty a legendy severoamerických indiánů. A původně zatím stojí teda redakce a zkušený spolupracovník Arga Zdeněk Lička, který také už některé folklorní texty pro ně překládal, ale tady na popud redakce hledal někoho, kdo by mohl faerské pověsti přeložit přímo z originálu, a našel Pavla Vondřičku, který pak do týmu přizval Davida Šimečka a mě. Už jsme se všichni z dřívějška znali ze staroseverského překladatelského kroužku, takže naše spolupráce na překladu pověstí začala docela spontánně. Já bych se zeptal, jak ta spolupráce probíhala, protože je to výbor z faerské lidové slovesnosti, není to vlastně nějaká jedna přeložená kniha, ale vy jste měli i tu editorskou část práce na svých bedrech. A jak vůbec je ta faerská lidová slovesnost, co se týká prózy, velká, kolik se vešlo do toho výboru z Arga, kolik se tam toho nevešlo a jakou metodou jste postupovali při tom výběru? Tak my jsme vybírali vlastně z jediných dvou původních starých edic, Jakobsena a Hammershaimba. Tyhle dvě edice vznikly v 19. století přímo sběrem a zápisem slovesnosti z živé tradice. Hammershaimbova edice obsahuje 34 příběhů a ty jsme přeložili všechny. To byl takový základ. Jakobsenova sbírka obsahuje 90 pověstí a 80 pohádek. A tam jsme postupovali tak, že jsme si je napřed rozdělili podle motivů. A pak jsme vybírali podle toho, aby ta naše antologie pokud možno ukazovala jejich rozmanitost, aby tam byl nějaký příběh z každého typu.
A samozřejmě i s přihlédnutím k tomu, aby ty vybrané texty byly nějak čtenářsky zajímavé. Tam už se pak víc projevoval nějaký subjektivní vkus každého z nás, ale tím, že nás na to bylo víc, tak se nám to i v tomhle směru snad podařilo nějak vyvážit. Já si myslím, že se to podařilo výborně. Ta kniha je zajímavá tím, jak je rozmanitá, ale zároveň, jak je v ní spousta podobných motivů, které se prolínají tak jako těmi jednotlivými texty, takže si přijdou na svý i ti, kteří mají rádi obměnu motivů a srovnávání pohádek a lidové slovesnosti vůbec, tak ti, kteří se chtějí prostě s každým textem seznámit s něčím jiným. Takže myslím, že se můžete na co těšit, kdo máte rádi tady ty staré typy textu. Jak to je s jinou faerskou lidovou slovesností? Dochovala se třeba nějaké písně, nějaká říkadla, nějaké jiné prostě žánry lidové slovesnosti a mělo by smysl vydat i je? Tak určitě nejvýznamnější žánr, o kterém jste možná někteří z vás i aspoň slyšeli, nebo jste možná i slyšeli nějakou ukázku, jsou faerské balady. To jsou tedy lidové epické písně, které čerpají náměty jednak ze staroseverských ság a jednak se v nich objevují příběhy podobné faerským pověstem, hlavně ty s nadpřirozenými motivy, jako jsou alfové a trolové, ale třeba i příběhy o lásce. A na faerských ostrovech se tradice zpěvu balad ještě částečně udržuje. Trochu v nepřetržité živé tradici a částečně jako znovu oživená tradice v podání zájmových skupin různých nadšenců. Vy jste některé z těchto balad v moderní úpravě mohli možná zaslechnout v podání asi nejznámější faerské kapely Tuir, které možná znáte spíš pod českou výslovností Týr, která hraje převážně metal, ale na starších albech svých měla vždycky aspoň pár těchto balad ve svojí vlastní úpravě. V té původní faerské tradici se při zpěvu balad tančí kolový tanec a ten zážitek z balad se vším všudy, s melodií a tancem je neopakovatelný. Ale myslím si, že i v knižní podobě by ty balady stály za to, protože mají velice osobitou poetiku a jsou zajímavé jak svými příběhy, tak svým stvárněním metafor a způsobem rýmu. Ten překlad by dal ohromnou práci, protože je to přece jenom poezie a většina těch balad má kolem stovky slok nebo i víc. Tak uvidíme do budoucna. Třeba se k tomu někdy na stará kolena odhodláme. Tak slyšeli nás teď nějaký osvícený nakladatel, který touží po něčem netypickém, jako jsou třeba faerské balady, které se dají zpívat u kolového tance, tak máme tady hned tři překladatele z faerštiny, kteří by jistě rádi se na tom dál realizovali. Ale zpátky k těm pohádkám a pověstem, o kterých je dneska řeč. Faerské ostrovy, pokud by náhodou někdo nevěděl, ale předpokládám, že naši diváci asi vědí, jsou na půl cesty mezi Islandem a Skandinávií. Na půl cesty ustrnul také jazyk faerština, který má leco společného s islandštinou, leco s tou kontinentální severštinou, řekněme. A i ty samotné texty, jak jsem je četl, ač nejsem žádný odborník na skandinávskou literaturu, tak mi přišly, že jsou tak nějak jako na půl cesty mezi tou staroseverskou literaturou, potažmo islandskou, a zároveň tou kontinentální literaturou, třeba známe v norské pohádky z výboru, který tady vyšel také v nakladatelství Argo před pár lety. Co je na těch faerských textech podobného právě s tou severskou literaturou jinou a co je na nich ryze specificky faerského? Tak když to vezmu trošku ze široka, tak bych řekla, že možná nejvýraznějším společným znakem severské literatury všech dob a nejrůznějších žánrů je to, jak zásadní roli v ní hraje drsná severská příroda a různé její personifikace. To neplatí jenom pro staré texty, ale i pro moderní autorskou tvorbu, jednak pro kanonickou literaturu, například dílo norského nositele Nobelovy ceny Knuta Hamsuna, a jednak pro současnou populární literaturu, abych nechodila daleko, můžu zmínit Steinara Bragiho a Ragnara Jonassona, které sama překládám, ale určitě každý z vás zná spoustu dalších. A stejně tak i v ságách a pověstech příroda často významně zasahuje do děje, postavy se potýkají s nástrahami počasí a bývá to bez nadsázky otázka života a smrti. Ale ještě zajímavější jsou různé nadpřirozené bytosti, které podle mého názoru představují v první řadě právě personifikaci přírody. Takže třeba trolové stělesňují krutou horskou krajinu,
a mořské bytosti zase nevyzpytatelnost Severského oceánu. A Faerské pověsti jsou v tomhle směru jedinečné tím, že i tyhle ty nadpřirozené motivy v nich často mají tak trochu domáckou atmosféru. Drží se při zemi a působí dojmem, že mají k lidem poměrně blízko. Takže zatímco třeba islandští alfové se jeví úplně nadpozemsky, tak faerští alfové jezdí lovit ryby na dřevěném člunu, stejně jako místní obyvatelé. A s tím souvisí i to, že ve spoustě faerských pověstí nechybí humor a většinou nejsou tak temné, i když výjimky se najdou. Když čteme lidovou slovesnost, tak nás často překvapí, když známe pohádky modernější, které jsou upravované pro děti, že ty pohádky a příběhy jsou jednak často velice brutální a jednak jsou tak jako bizarní nějakou jako prostořekostí, přímočarostí a někdy i nějakou chybějící kauzalitou, že prostě se ty věci nějak jako ty věty někdy až skoro jako nedávají smysl, jak jsou naskládané za sebe. Co tebe nejvíc překvapilo? Byl tam nějaký třeba taková zábavná nějaká povídka, pověst, se kterou by ses chtěla podělit? Tak jako v první řadě tyhle ty opravdu staré původní lidové pohádky nebyly primárně určené pro děti. Tak jak se vyprávěly v té živé tradici do toho 19. století, tak byly určené pro všechny a především primárně pro dospělé publikum. A tím, že už jsem teda severský folklor, i konkrétně faerský, ale hodně i třeba islandský, zkoumala na nějaké akademické úrovni, tak mě to u překladu úplně nepřekvapilo. Ale jedna věc, která mě zaskočila svojí brutalitou a neobyčejně přímočarou krvavostí, je faerská verze pověsti o tulení ženě. Ten příběh možná někteří znáte, v severské lidové slovesnosti je obecně známý. Základním motivem je představa, že tuleni jednou v roce odloží svoji tulení kůži a promění se do lidské podoby. A v tomhletom příběhu se nějakému mladému muži zalíbí jedna tulení dívka, tak se rozhodne, že schová její kůži do truhly a ona potom se nemůže proměnit zpátky v tuleně, zůstane v lidské podobě, ten muž si ji vezme za manželku a mají spolu děti. Jenomže jednou muž zapomene doma klíč od truhly, žena získá zpátky svoji kůži a vrátí se do moře, protože prostě nemůže jinak, protože jí to neodolatelně táhne tam, kam patří. Ale pokaždé, když si na břehu hrají její děti, tak ona v tulení podobě vynoří hlavu a smutně je pozoruje. A tady pověst většinou končí takovým lehce sentimentálním závěrem, ale ta faerská verze pokračuje dál a sentimentální teda není ani trošku. Je neuvěřitelně drsná. A to už vám neprozradím, to si můžete sami přečíst. Tak to si teď budete muset přečíst, protože to určitě stojí za to. Stejně jako i ty ostatní faerské pohádky a pověsti. Já bych se možná zeptal na faerštinu jako jazyk, protože, jak už jsem říkal, je to úplně první překlad, který byl do češtiny pořízen přímo z faerštiny. Možná někteří znáte faerské autory, třeba Williama Heinesena nebo Jakobsena, jejichž romány tady vyšly, ale Heinesen psal dánsky, proto aby ho někdo četl a aby byl vydáván, takže byl přeložen z dánštiny. A Jakobsen, pokud se nepletu, sice napsal ten román faerský, jediný, který je teda významný, ale pak byl přeložen z té dánské verze. Takže přímo z faerštiny tady máme úplně první překlad. Co je faerština vlastně za jazyk? Mohla bys nám trošku představit nějaká jeho specifika, jak se třeba liší od islandštiny nebo od jiných severských jazyků a jak náročné je faersky se vůbec naučit? Severogermánské jazyky obecně dělíme na ostrovní a kontinentální, jak asi mnozí z vás víte. A ty dva ostrovní, kam patří islandština a faerština, tvoří jednu skupinu, které jsou si dost podobné. A pak máme ty kontinentální, norštinu, švédštinu, dánštinu, které jsou si zase mezi sebou poměrně dost podobné. To, co má společného islandština a faerština, tak je hlavně to, že v průběhu vývoje se méně vzdálili od původní staroseverštiny. Můžeme říct, že ten jejich vývoj byl konzervativnější, méně přijímal vlivy například z němčiny a dalších kontinentálních jazyků. Ale faerština je přece jenom o něco méně konzervativní než islandština, o které můžeme s velkou nadsázkou říct, že je to v podstatě jenom staroseverština s moderním pravopisem.
Ale fárština už přece jenom je trošinku dál, trošinku vzdálenější té staroseverštině, jednak na úrovni gramatiky, kde vymizely například některé historické slovesné tvary, třeba konjunktiv. Potom i na úrovni slovní zásoby, kde najdeme víc výpůjček slov cizího původu, kterým se islandština dodneška dost zarputile brání. Fárština se jí zvlášť v tom 19. a začátku 20. století bránila taky, ale úplně tak to tam nebylo tak úspěšné, jako v islandštině. A potom taky fárština je teda méně konzervativní nebo je odlišnější na úrovni výslovnosti, která je velice specifická a žádný jiný severogermánský jazyk nemá výslovnost tak složitou. Takže pokud umíte nějaký ten kontinentální skandinávský jazyk, tak vás asi zaskočí hlavně faerská gramatika, která je dost výrazně komplikovanější. A pokud umíte i islandštinu, tak budete psané faerštině asi docela rozumět, stačí si na ní trošku zvyknout. Ale největší boj je ta výslovnost, která je mnohem složitější a je to prostě peklo. Ano, a vy jste nakonec té knihy připojili pro zájemce takovou jako legendu k tomu, jak vlastně s faerštinou ve výslovnosti pracovat, kdyby někdo chtěl opravdu vyslovovat ta jména, která se vyskytují, nebo ty názvy v těch textech faersky. Já jsem si to přečetl a pak jsem to vzdal a řekl jsem si, že budu radši jako si to říkat česky, protože to bych jako opravdu si musel udělat nějakou tabulku a přepsat si ta jména a pak bych stejně vůbec nevěděl, jestli to čtu správně. Takže to opravdu to je celá stránka o tom, jak se vyslovují které hlásky v okolí kterých jiných hlásek a kdy to neplatí. A je to, ale zajímavé, že něco takového vůbec jako v češtině vyšlo a kdyby někdo měl o faerštinu zájem, tak aspoň tady jako takový návod na to, jak vyslovovat něco se tady najde. Jak je náročné z faerštiny překládat? Předpokládám, že neexistuje žádná učebnice, žádný faersko-český slovník, asi určitě ne. A vy jste překládali texty, které přece jenom jsou starší, mají určitou patinu. Jak bylo těžké se s tím vypořádat a převádět do češtiny? Museli jste třeba konzultovat nebo dohledávat něco přes nějaké faersko-dánské či jiné slovníky? Ano, tak slovník samozřejmě byl potřeba hodně, protože přece jenom faerštinu neovládáme tak dobře jako své ostatní severské jazyky a museli jsme si dávat pozor na různé falešné přátele, to znamená slova, která vypadají podobně jako v nějakých příbuzných jazycích, ale mohou mít trošku jiné významy. Ale máme teda štěstí v tom, že přestože pracujeme se starými texty, tak pracujeme v 21. století a měli jsme k dispozici výborný online slovník, který teda pochopitelně nenabízí češtinu, ale nabízí angličtinu, dánštinu a němčinu plus výkladový slovník ve faerštině a s tím už se dá pracovat. A je opravdu velice rozsáhlý a obsahuje i některá ta starší slova, různé pojmy pro věci, které už třeba jsou spíš historické v dnešní době, takže to nám hodně pomohlo. Potom teda zbývaly problémy týkající se už spíš nějakých reálií, zvyklostí historických a podobně, tak tam jsme využívali jednak sekundární literaturu, zase hlavně psanou ve skandinávských jazycích a měli jsme to štěstí, že jsme měli možnost i konzultovat přímo s faéřany, se kterými se kolegové znají osobně. A s těmi jsme konzultovali teda buď nějaké nejasnosti ohledně těch zvyklostí, geografie a tak, anebo různá úsloví a fráze s přeneseným významem. Jak se faeřané tváří na to, že se jejich lidová slovesnost překládá do češtiny? A kolik vůbec existuje překladů přímo z faerštiny, faerských pohádek a pověstí? Tak nadšení byli, to rozhodně, protože tak jako všechny tyhle ty menší národy, tak samozřejmě jsou rádi, když se o jejich kulturu někdo zajímá. Tak byli překvapení, ale pozitivně. A přiznám se, že nevím úplně přesně, kolik, které všechny překlady existují. My jsme pracovali s překlady do islandštiny, které teda jsme našli volně dostupné a místy jsme se do nich koukali, když jsme potřebovali nějaké srovnání. Předpokládám, že asi existují překlady do dánštiny, ale ty jsme neměli k dispozici, takže jsme měli smůlu. A popravdě teda nevím přesně, které další překlady, jestli existují třeba do němčiny nebo do angličtiny. Potom jsme ani úplně nepátrali, takže nevím.
Takže dost možná čeština je exkluzivním jazykem, ve kterém existují překlady přímo z fajerštiny jako jedno z mála jazyků, který vlastně, jak to tak vzniklo. Máme tady nějak pár otázek z publika, nebo minimálně teda jednu. Máme tady dotaz od Jana Jiráně. Nakolik jsou příběhy nejen obsažené v této knize, ale obecně fajerské, možným pramenem pro nejstarší fajerské dějiny? No, tak tady bych řekla, že se to spíš než čemukoliv jinému blíží právě těm staroseverským ságám. Hlavně teda takovým těm klasickým rodovým ságám o Islanďanech. Jo, jako je třeba sága o Njálovi. Jestli znáte třeba ten, co vydalo nakladatelství Garamond, teďka nově přepracované, ty staroislandské ságy, takovou tu bichli. Tyhle ty ságy, které jsou obsažené v téhle té knize, tak považujeme za nejklasičtější takové ty islandské rodové ságy. Tak nemyslím si, že by ty pověsti byly nějak o mnoho věrohodnější než tyhle ty staré ságy, jenom protože nejsou až tak staré, protože přece jenom ten lidový folklor zase je takový hodně proměnlivý a dochází tam k různému přenášení těch příběhů a ať už úmyslnému nebo neúmyslnému kombinování různých motivů z různých příběhů a podobně. Takže byla bych s tím velice opatrná. Určitě bych to nebrala tak, že to, co se tam píše a není tam zrovna alf nebo troll, tak je pravda. Spíš nás to tak nějak nechává nahlédnout do celkového nějakého smýšlení a celkového fungování té společnosti. Tak když to vezmeme na téhle té hodně obecné rovině, tak tam můžeme předpokládat, že v tom nějaká historická pravda určitě je. To je pravda, že nějaká jako ty sociální kulturní prostě záležitosti se asi z toho abstrahovat dají, ale přímo o dějinách myslím ani žádná jako z těch, jsou tam jako ty pověsti, že jo, o těch slavných Fajeřanech, což je vlastně takové jako trošku bizarní, protože Fajerské ostrovy dnes mají 50 000 obyvatel, nepletuli se, a dřív měli asi, předpokládám, méně, takže to byla taková jako jedna velká vesnice, takže takový spíš jako vesničtí blázni a podivíni, že jo, tak jako vycházejí z těch příběhů, že to nejsou úplně nějací jako hrdinové, kteří by zápasili s draky, ale prostě takový jako dost svérázné prostě postavičky, které tam nějak jako existují a nějakým způsobem tam projevují jejich kladné i záporné rysy povahové. Což je zase ale hrozně kouzelné na těch pohádkách a pověstech, že to nejsou prostě jenom ti princové, kteří, ne že by to nebyli princové, jsou tam i princové, kteří zápasí o ty princezny, ale prostě pak tam jsou takový ti vesničtí blázni. To je velice, velice sympatické. Tak dívám se, jestli máme ještě nějakou otázku. Jak dlouho se věnuješ překladům z fajerštiny? No tak tohle to je jediný můj překlad z fajerštiny zatím. A začali jsme s tím, tuším, v roce 2015 nebo 16, nějak tak. Jakoby přišel ten první impuls, že by se něco takového mohlo udělat, tak jsme sestavili to naše trio a začali jsme tím, že jsme ty texty četli a začali jsme je vybírat. Takže 5-6 let to trvalo jakoby jenom od toho úplně prvního našeho jako kontaktu s těmi pověstmi, s nějakým záměrem je přeložit do té doby, než ta kniha teda fyzicky vyšla. Ještě se zeptám na to, jak jste pracovali. Když jste byli vlastně tři, tak jste si rozdělili ty texty, nebo jste některé překládali společně a vznikl tam třeba nějaký konflikt, že někdo, že dva chtěli přeložit jednu a muselo se losovat, nebo to byl takový jako milovný proces, kde jste si prostě rozebrali ty pověsti a pak asi po sobě četli, předpokládám, navzájem. Jo, jako primárně jsme si je rozdělili s tím, že každý byl jakoby tím hlavním překladatelem pro nějaké vybrané pověsti. Potom jsme si to navzájem posílali a četli jsme si všichni všechno a potom jsme se nad tím scházeli osobně a diskutovali jsme o problémech, na které jsme narazili už v konkrétních textech. A v té první fázi jsme se o některé pověsti trošičku prali, to je pravda. Takže pak jsme to brali tak nějak, dělali jsme kompromisy. Že když jsme dva z nás třeba chtěli hodně nějaké dvě pověsti, tak jeden si vzal jednu a druhý si vzal druhou. A potom už ke konci, když už jsme tu knihu tak jako doplňovali, aby tam byly zastoupené všechny typy,
tak tam už byly třeba pověsti, které nám neležely tak na srdci, tak tam už jsme to tak nějak rozdělovali víceméně náhodně. Hele, tak ty si vemeš tohle, tak já si vemu tohle, jo, a do příštího týdne, ať je to hotový. Tak pak už to bylo takový, už tam těch emocí nebylo tolik. Tak to je dobře, že jste překládali s emocemi, že překladatelství není jenom taková suchá práce u počítače, ale někdy to vyžaduje i výrazně dobré komunikační a vyjednávací schopnosti, abyste si vyjednali tu, kterou fajerskou pověst, kterou chcete přeložit. Tak otázky z publika už žádné nevidím, tak on už nám čas stejně vypršel, ta půl hodinka, která je věnovaná Severskému literárnímu salonu online. Tak já moc poděkuji Lucii Korecké, že byla dnešním hostem letošního posledního Severského literárního salonu. Ještě tě možná poprosím, když tu knížku máš u sebe, jestli bys ji mohla ukázat. Ona je i krásně ilustrovaná, je to taková ta edice Arga, mýty, pověsti z celého světa. A ilustrace jsou jak na obálce, tak potom jsou v knize takové drobnější kresbičky, ale ta kniha je i moc hezky vyvedená. Takže pokud nemáte ještě dárek na Vánoce, tak můžeme určitě doporučit, udělá radost komukoli, koho obdarujete a kdo má rád teda literaturu, třeba starší nebo vůbec pohádky, nebo třeba sbírá pohádky. Tak tady ještě ukázka. Takže Aal ze zlatého kamene, pověsti a pohádky z Faerských ostrovů a naším dnešním hostem byla překladatelka z faerštiny Lucie Korecká. Já bych ještě na závěr poděkoval našim partnerům a sponzorům, kterými jsou Ministerstvo kultury České republiky, Magistrát hlavního města Prahy a Spolek překladatelé Severu. Tak ještě jednou moc díky, Lucce. Díky a vám všem díky za pozornost. A krásný konec roku přeju.